Dámy a fucking pánové, já vás vítám u dnešní fucking reportáže, brácho. A dnes se společně koukneme na to, jak chtěl SCP Stay 12 sežrat Roumína, kámo. Protože to jsme našli, když jsme prozkoumávali jeho názvy videí, co zase vymyslel kámo z Google překladače, a slíbil jsem vám, že se na to někdy koukneme, tak myslím si, že ten den nadešel právě teď. No a toto je poslední video na týden, protože bohužel, omlouvám se, nemám čas, takže další video vyjde 23.7. s největší pravděpodobností, pokud ne, tak 24. Takže vy, co ještě nemáte zvoneček, určitě si ho zaklikněte. Možná pokud zrovna YouTube bude v pohodě se mnou, tak vám i přijde upozornění. No a vy, co ještě nemáte ani odběr, tak dejte odběr a pak zaklikněte zvoneček. No, vy, co jste ještě nedali like na tohleto video, tak co děláte ve svým životě, brácho? Dej ten like. Hej, reálně, je tu někdo, kdo ví, co znamená SCP, vole? Já vůbec nevím, co znamená SCP, nebo proč to je, vole, nebo chápeš, tf. A už vůbec nechápu, proč je tak populární u malých dětí. Protože 38 000 views na něčem takovým, to si myslím, že si zaslouží velký obdiv. Tak jo, no, já to nebudu okecávat a jdeme na to. Má to 14 minut, já to nějak proklikám, protože kam já se na to nebudu koukat celý. Fakt ne. No a vlastně co to je za bosse, jo? Je to takový boss, je to SCP Stake 12. The first stake, no ok, dobrý, nevadí. Je to takový jako bossový SCPčko, no hnedka vám všechno ukážu. A i tady tu baseku, hele, jo. Prostě tady máte stejkosy, že vlastně to odkazuje na toho stejka. A jo, je to vlastně takový SCP, co vlastně dřív byl chlap, ale tak zmutoval, no, znáte tyhle ty SCP různé věci a stal se z něho takový boss, jinak ono to vypadá cca takhle, přibližně, teda dřív vlastně to SCPčko vypadalo takhle. Ok, ty vole, kámo, tenhle ten týpek, já nevím, tenhle týpek je fakt zajímavý, jo, ono točit takovýhle videa, ono se to může zdát jako úplně strašně jednoduchá záležitost, ale říkám vám, že to tak jednoduchý není, neujebávat se u toho, co říkáš za sračky prostě. Já si myslím, že to je strašně těžký naopak. Je to opravdu hrozný, je to takový zabijácký boss a já si myslím, že nebudeme zdržovat, rovnou na sebe vezmeme vybavení a půjdu vám ukázat, co se tady celkově děje po okolím a rovnou prohlídneme i moji novou baseku. Každopádně lidi, pokud chcete, aby pro vás přišel Stake 12 a takhle zamořil třeba vaše město, třeba půjdete ven a potkáte nějaký SCP jenom protože do města přišel boss, tak tady zanechte obrovský like a taky like za novou baseku, za nové místo, protože, jak se tomu říká, nový rok, nová mapa. Ohoho, ježiši Maria, já jsem si lek. To takhle děsivě se mě na mě podíval. Proboha, co to je za vole resource pack? To nahání hruzu, sakra. I dospělému jedinci. Nevím, more, ale jakoby, kde je Stake 12? Já chci vidět, jak Stake 12 ho chtěl sežrat. A nechci vidět nějaký SCP CP. Nevím, vole. Můžete vidět, že už je momentálně večer, že jsem tady povolal všechny prostě vesničany a všechny sedláky, které jsem tady našel. Hej, nemělo to být o tom, že ho chtěl zabít Stay 12? Proč jsem prostě klikl někam random do videa, jsou tam nějací sedláci, kteří mají luk a jdou střílet tady tyhle ty obludy, vole. Já nevím, něco asi strašně uniká. A moje moč to není, ale něco mi strašně uniká. Oni mají luk, tak snad mi trošku pomůžou a vypadá, že obrovská horda se řítí na naší baseku. Takže my to snad tady s mužema nějakou bráníme, můžete vidět, že těch chickenheadů je tady fakt přemnožíno. Aha, chickenheadů, dobře. Už jsme viděli sirenheada, legoheada, tak teďka ještě chickenheada. A ještě by mělo být předtím cartoon, že cartoon chickenhead, to by bylo úplně úžasný, to by byla hororová postava jako vyšita. A že s takovou armádou to fakt nebude sranda. Každopádně, tamhle už je ten Stake 12, můžete vidět, že on je stejně veselý jak na tom obrázku. Aha, tady je. Sice to třeba vůbec nevypadá ani trochu jako Stay, ale dobře, nevadí. Ale zároveň je to pěkný démon. Já si myslím, že můžeme si pomaličku pustit do bitvy. Hele, už tady po nám jdou jeho příznivci a je to fakt hrozný. Pojďme s některýma z nich se trošku vypořádat, že jo, ale jo, vidíte, že prostě už tady začala docela dobrá bitva. Myslím, že ty sedláci by měly aspoň... Cože, už jeden sedlák je mrtvý.
tak ty SCPčka dávají hodně velký damage. Vem si, že pováž sedláky z několika vesnicí do obrovské bitvy proti Stejovi 12 a oni, armáda Steje 12, hned zajebe prostě sedláky nějaký. Jenom jeden jediný voják ze Stejovo armády jebe ti, kámo. Cože? Sakra, na střecha, rychle střecha prostě. Nic jinýho mě teďkonc momentálně nezachrání než ta střecha, tyjo. Bože můj, to i přes to brnko, oni docela mají dobré rany a vidíte, že už jsou tamhle dole, musíme je takhle tady trošku postřílet. Pojďme, že jo, a pojď, že jo, na toho stejka prostě, sakra, on je tam tak daleko, tak pojďme, trampolína třeba, bum, ještě jednou trampolína, musíme trošičku tady ubrzdit a... No. Kámo, Lea easter egg, skákání na trampolíně, plot twist. Roumín zaplatil 7000 korun, aby se mohl potkat se Stejem 12 a ten ho nechal zaskákat na trampolíně. Což znamená, že Stej 12 je úplně stejný jako Lea Boys. My tady začínáme odhalovat něco úplně, co prostě... Já konečně vidím dovnitř do hlavy toho Roumína. Já jsem dlouhou dobu neviděl, nechápal jsem vůbec, kde to bere. Ale ono to ve finále dává extrémní smysl. Když na to prostě utratíme všechny náboje, to rozhodně bude stát za to. A on tady má ještě i kravlery, podívejte se, tak to je opravdový boss SCPček, to je boss SCPček prostě jako prase, že jo. Pojďme normálně na to, musíme to prostě všecko odčistit tak, že jo, pojďme, musíme ho prostě ublokovat, že jo. Tak, a ne, mě zabil chicken head, dobrý, v pohodě, použijeme druhý život a prostě pokračujeme. Aha, žádný druhý život, to se nepočítá, ty jsi prostě prohrál. Prohrál jsi proti Stejkovi 12, ale no tak, Roumíne, já v tebe věřil. Takhle mě zradit, vole, děláš si prdel. Kolik těch nákaz tady je a co všecko dokázal tady způsobit ten Stejk 12, jen se na to podívejte, všecko je tady zamořený, nedá se tady ani chodit a v dalších dílech budeme muset s tady tou armádou prostě těchto SCP demonů začít bojovat, lidi. Já opravdu nevím, jak my to dokážeme, je to tady prostě mlojo, ale oni to tady prostě totálně zamořili tu vesnici a podobně tento mor se bude šířit čím dál tím více a vůbec nevím, jak to dokážeme zachránit a bude to celkem soužitý, ale pomocí vás, když mě přibude více členů, tak se dokážeme snad postavit velkou armádu. Pomocí vás, když mi přibude více členů. Jasný, já přesně vím, kam tím tady tento člověk míří, ty vole. A to je král, bože. Já ho miluju normálně, fakt vždycky, když nemám co dělat, tak se třeba kouknu na jeho video a hned jeden prostě lepší. A už koncem konců skoncovat s tady tou nákazu, no už jsem umřel, mohli jste to vidět. Každopádně pro dnešní videíko to by bylo všechno. Tady z okna můžeme pozorovat, jak ta nákaza pomalečku se blíží k nám, blíží se k vesnici, je to špatný, tak musíme samozřejmě složit like a další dílo to všechno porazit. Každopádně mějte se krásně, skladujte basně a u dalšího videa, ahoj. Počkej. Takže chápu to správně, že on ani Stejka 12 nezabil, nebo já nevím. Buď to jsem to strašně špatně proklikal, nebo hej ne, fakt? Tam byl poslední střih na tu armádu, vole. A to ještě Stejk žil? A no dobrý no, tak já jsem čekal, že ho aspoň teda zabije. A tak nevadí. Tak jo kámo, co na to říkáte? Já si myslím, že to byla ohromná jízda. Já si myslím, že to velice stálo za to. A že možná si toho člena i koupím, aby mohl bojovat s armádou crawlerů. Protože bez členů mu to prostě nepůjde, kámo. Bez členů je mrtvej. To by bylo všechno pro dnešní video. Já doufám, že se vám líbilo. Pokud jste tu nový, dejte odběr. Taky můžete dát like. Můžete video sdílet úplně všude, kde to jde. Já se s vámi loučím. A zatím, čus.